Ale si vydej to ten keks. Jsi se hnusný, ty keksy. Ne, jsou šok. Dobré jsou. A znáš to, jak utorím svojim zákazníkom? Na život. Že treba koukat pěkně. Potom je život na tebe, že bude koukat pěkně. Ale že to já říkám tež, ne? Jsem kurátorka, ty vole. Ty vole, že nehovorí. A nejsem tvoja klientka, Laura. To prepač. Jakože chatbot, rozumíš? Ty vole, jako 35 roku praxe probační úředničky a nahradíme chatbot. Furt hovoríš, co to vole? No jsem rozrušená, ne? Tak chci mluvit i česky trochu. No ta prepač. Marto, já se ti ospravedlňujem, no já už si to i hovorila, no já vlastně nechápem. To dá jaký jiný svět tam mohla stát i Praha, no. No prostě ten štátný zástupce, on jako nainstruje toho chatbota a ten dává ty otázky tomu obžalovanému a pak vyexpeduje i odpovědi, i s názorem. A však ten počítač nepozná kontext. Ale zná, ale zná. A víš co, administrativa? Víš, jak dlouho mu trvá vyplnění toho dotazníku o způsobilosti začlenění propuštěného zpět do společnosti? 400 sekundy, Lauro. Tak keby jsme měli větší kriminalitu, tak on vyplní 25 dotazníků za sekundu. To nie je možné. Je, je, je. A může to te chujový našle dostane i do Trebišova? Tu, prosím tě, to absolutně ne. Nikdy. Vidíš, já jsem ti hovorila, že ti to tu prahu nezavidím. To si kecala. Nekecala. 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 Lauro, běž do prdele. A něco ti řeknu. Já jsem to dotáhla z Prešova do Prahy. A ty tu sedíš tam to Trebišové. Si to nedotáhla ani do Prešova. Tak běž do Prešova, ty. Si to možná dotáhla do Prahy. Aha, rozpráváš to na mě tou československinou. Ale se vyrucili. Vyrucili se. Já tu bojujem so zvýchodnou kriminalitou. To je dokelu poslanie. To není pěnička s kavičkou v kancle na Žižkově. Na Žižkově? My jsme mali kancle na Vinohradoch. No ta se z toho mě poser. Dobrý. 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 Ivetko, a čo vy tu? Pojďte ďalej, pojďte do kancelérie. Pojďte. Já poznám mě z republiky. To že ty po svojom kanclu nikdy nevyzala. Na mě z Česka by to nedotiahla. Ale. No tak to ale... Kašlím to. Ne, já to řeknu česky. Já si myslím, že my z České republiky by teprv měla dostat právo soutěžit v Košicích v regionálním kole. A to si klidně objeďte celý Čechy od Aše až po Polské Těšín. Ale Češiny v Polsku. Hm? No a aj tak by se tam nenašla hezčí holku, než je Iveta. Ale Prahu neuvidí. Neuvidí. Život je hezký, usmívejte se. Vezměte si tu žluč a spáchněte to českým kubičkem. Čo je české kubičko? Rumsko follow. Jinak ta čeština ti jde dost dobré, to jak je možné? Nevím, asi na to mám talent, alebo jsem ukradl veľa českých mobilů. To by mohla být tvoja volná disciplína na mužový rok a něco také. Jaj, jakože by zrazu v sále všetkým zmizel mobil? Jako taký David Copperfield? Nie, normálně myslím, jakože nějaká česká scénka z filmu alebo tak. Mhm. Ivetko, pohlavky jak trest pre kriminálníkov máme vyhodnotené, jak neefektívne. Mhm. Ahoj, Dado. To nemoj. Tento je lepší, ne? To by byla korupcia. Pojďte do kancelárie. Mobil jste tu nechala. Hej.